Dobrý den, pane místostarosto, chtěl bych vás i televizní diváky přivítat při sledování tohoto rozhovoru s vámi, které si vyžádali mimořádné okolnosti. Dobrý den, já vás taky vítám, pane redaktore, i vás, televizní diváky. Já bych pro dnešek začal trošku ze široka. Když v roce 2003 začaly v obci povodňové úpravy říčky Sedlnice a byly ukončeny v roce 2013 úpravou splavu velkého, a tak si každý určitě myslel, že bude mít obec od velké vody klid. Ale jak čas ukázal, již po několikáté, strach, beznaděj a určitá marnost občanů nepřicházela už jenom z ní, ale díky přívalovým dešťům ze svahů a polí, které obec obklopují. Za vaši působnosti nového vedení se tak stalo poprvé v tak velkém gardu nebo v takovém velkém rozsahu. Tuto sobotu 17. srpna okolo 18. hodiny. Co říkáte na to, že voda nyní nepřichází právě z řeky, ale ve směru od nových zástaveb po obou stranách Sedlnice? A zase do těch skoro stejných míst, nebo dá se říct určitě stejných míst, jako to bylo v minulých letech. Tak otázka byla velice rozsáhlá, kterou jste mi položil. Pokusím se na ní nějak postupně odpovídat. Co si pamatuju z dětství, když jsem tady v této obci vyrůstal skoro 50 let, tak taky si něco pamatuji. Je dobré, že se protipovodňové opatření udělali kolem řeky Sedlnice, nebo říčky Sedlnice. V 97. roce si moc dobře pamatuji, jak obec vytopila velká voda, kdy to byla největší povodeň, a právě na úkor tohleté povodně se potom dělaly ty protipovodňové opatření, které tady v obci vznikly. To je super a jsme za to rádi, že to tenkrát dopadlo, protože už když se to koryto samotné ty sedleničky udržuje, tak ta voda i ty přívalové deště, které se dostanou do toho koryta, mají samozřejmě svůj význam. Co se týče těch přívalových dešťů, když přicházejí vlastně z pravé i z levé strany naší obce, tak ono to je logické, vyplývá to i z výškopisu naší obce. Když se podíváte po vrstevnicích, tak obec Sedlnice v podstatě leží v nějakém úžlabí, kdy v středem je právě ta řeka Sedlnice a po pravé i levé straně jsou určitá místa nebo kritická místa, kdy ta voda vtéká do té naší obce. Při přirozených deštích to stačí pojmout, ale při takovém přívalovém dešti, který tady byl 17.8., to bylo nemožné a byl to rychlý přívalový dešť. To znamená, že nevznikla ta povodeň, ale vzniklo to tím, že rychle napadla nebo spadla voda hlavně na pole a z těch polí to udělalo největší paseku. Samozřejmě, že kolem obce po obou stranách, vlastně nad novýma zastavbama, jsou pole. Má to nějaký důsledek, ty pole, to, že se stala zrovna tahleta situace? Samozřejmě pole, které obhospodařují zemědělci nebo majitelé těch nemovitostí nebo těch polí, to je první věc, která by se měla řešit. A to je ten kámen úrazu, protože nad těma novýma výstavbama, které dneska lemují pravou i levou stranu, jsou pole a ty pole jsou v 80 až 90% to příčinou, že ta voda prostě steče a dostává se potom přes ty zahrady a teče dál. Tento déšť, který nastal, byl opravdu extrémní, přívalový déšť, a i v těch dalších dnech, když jste sami mohli zpozorovat, tak přes Sedlnici, co se provalilo, tak desetinásobně i v dalších lokalitách České republiky to způsobilo daleko větší a větší škody než jenom u nás. Ale tím jsem chtěl říci, že jak jste říkal o té erozi půdy, samozřejmě mi tady na stole leží nějaká příručka ochrany proti erozím zemědělské půdy a i občanský zákoník vlastně mluví o tom, že každý majitel by se měl postarat právě proti emisím a imisím,
To znamená, že nesmí ohrožovat dalšího člověka, kterým by byla třeba i ta voda. To znamená, že se má o to postarat. Na pravé i na levé straně v podstatě v těch zemědělských polích není zbudovaný jediný poldr, není prostě nějaká přirozená překážka, která by tu vodu zadržela přímo v té krajině. A to je samozřejmě chyba. Pak to odnesou ti občané, kteří bydlí níž, právě v tom úžlabí, v té obci, kdy ta voda je třeba svedena do jednoho směru, nebo naopak se přelije v některých směrech, a to právě nastalo při této situaci. Sami jsme byli v terénu a mohli jsme zmapovat tuhletu situaci, kde se bavíme přímo konkrétně, kde největší nápor té vody právě šel a kde ta voda se vylila a zaplavila v podstatě nějaké ty nemovitosti. Většinou se jednalo o sklepy a zahrady a zbytek vody otekl prostě přirozenou cestou do toho recipientu, do té sedleničky. Mohl byste vlastně přiblížit ony místa, kde ta voda vlastně vtrhla do obce, doslova. Protože bylo to na několika místech, nebylo to zase plošně, bylo to opravdu jen asi na čtyřech místech. Tak ten největší vlastně jakoby bod spádu té vody, tak to postihlo, dejme tomu, centrum obce, kde ty srážky byly nejvíc intenzivní. Protože směrem na Borovec už nebyly takové intenzity z těch srážek a když pojedeme po směru jízdy na Studenku, tak tam také nebyly. Takže nejvíc té vody spadlo opravdu v centru té naší obce, kdy to postihlo nejvíc. A když si vezmeme jak jste se ptal na ty lokality, kde to přeteklo, tak jedna lokalita byla zde právě nad fotbalovým hřištěm, kdy se nám převalila voda a tekla po místu komunikace a ty naše odvodňovací příkopky to už samozřejmě nepobrali, takže se to rozlívalo po cestě až na hlavní komunikaci, dokonce až tady před obecní úřad, kde ta voda vtekla a museli jsme otevřít vpustě, které tady jsou, aby to šlo do sedleničky. Takže jedno místo kritické bylo nad hřištěm. Celá ta lokalita vlastně jakoby nad hřištěm až za mistrovskou chatu, kde vlastně z polí, jak se ta voda valila, tak se dostávala do vybudovaného příkopu, který nikde nevede v té horní části. A to se rozlilo na tu horní louku, šlo to i částečně přes tu mysliveckou chatu, přes ty pozemky. A potom se to valilo cestou potučka mažlama do Mlínského náhonu a z Mlínského náhonu i mimo ten Mlínský náhon to zaplavovalo právě ty zahrady a sklepy v té části a to bylo jakoby extrémní část, ta strana, a úplně to samé v bledě modrém byla ta strana na opačné straně, to znamená za kostelem, když celá ta lokalita z těch polí, tak jak jsem již říkal, se valila ta voda přes nebo kolem těch nových nemovitostí, co tam mají postaveno. Valilo se to do těch příkopy částečně, které byly zanesené, takže to nepobrali a už ta voda zase přetíkala přes místní komunikaci a zaplavovalo to ty zahrady a pozemky a rodinné domy pod tou komunikací, blíž vlastně tady k té naší říčce, sedlenici, a pak už to teklo do toho potoka. Tam bych chtěl samozřejmě poděkovat úplně všem, kteří se zúčastnili jakékoliv výpomoci. Pane místostarosto, vy když jste s paní starostkou procházeli v tu dobu těma postiženýma oblastma, tak vás určitě ani nenapadlo, že může k tomu přijít. Protože my jsme spolu natáčeli před 14 dnama reportáž v Mlýnském náhonu přímo. A vy jste měl už plán, co s tím Mlýnským náhonem bude, protože jste měl obavy, anebo i celé vaše vedení, obavy s tím, co může přijít. A co čert nechtěl, ta událost se stala ještě předtím, než došlo k té úpravě toho Mlýnského náhonu. Pojďme se společně podívat na tu reportáž, kterou jsme u toho Mlýnského náhonu natočili.
Zrovna vidíte, že se nacházím v bývalém mlýnském náhonu, přímo v jeho řečišti nebo v korytu, kdy naši zaměstnanci okolí mlýnského náhonu v první fázi nechali jsme pokosit tu trávu a naletoviny, které tady vznikly, a v druhé fázi se budeme snažit ten mlýnský náhon vyspárovat nebo výškové úrovně udělat tak, aby jsme docílili plynulého odtoku té vody a nestalo se nám, že by se nám v některých úsecích ta voda v tom mlýnském náhonu zdržovala. Což můžeme posoudit, když půjdeme kousek dál a kamera potom vezme nějaké záběry o 20 metrů dál, kdy ta voda po těch deštích tady zůstává, pak nám to tady zahnívá a nedělá to dobrou věc. Takže když se přesuneme s kamerou kousíček dál, takže můžeme vidět ty záběry, kde právě ta voda zůstává. Tak, teď jsme si popošli kousíček dál právě v tom mlýnském náhonu a zde už vidíte, jak ta voda se tady drží a nemá kde otíkat. To je známka toho, že to nemá spát ani vpravo, ani vlevo, a proto tomu chceme docílit, abychom to vyspadovali tak, aby ta voda mohla buď otíkat vpravo nebo vlevo. Uvidíme, jak si to zaměříme na laser, jak nám to bude vycházet. Sami vidíte, že to bylo zarostlé, naši zaměstnanci v tom prvním kole to všechno tady vykácí a vyčistí. Zde vidíte před námi i stromy, které jsou spadlé po možná nějaké erozi, která tady nastala. Takže tohle to jsou všechno překážky, které v tom mlýnském náhonu jsou, a tohle to všechno chceme odstranit a dát ten mlýnský náhon do takového stavu, aby byl v podstatě funkční. Naším primárním cílem je docílit toho, ať mlýnský náhon funguje tak, jak fungoval už kdysi, když to naši předkové stavěli, že byl plynulý odtok. Dneska se tak neděje, poněvadž ten mlýnský náhon je v určitých místech zanesený a my musíme vychytat přesně ty spády, protože při větším dešti, kdy se spolí vlastně z toho kopce celého, který tady nad tím mlýnským náhonem se nachází, se ta voda kumuluje, zvedá se hladina a pak to může přetéct i do zahrad vlastně zde občanům a pak je to zaplaví. A tomu právě chceme zabránit. Po celé té délce toho mlýnského náhonu, který se nachází tady za prostorách, za obecním úřadem. Tak to byla reportáž z dna mlýnského náhonu, uskutečněná zhruba týden před přívalovým deštěm, onu sobotu, ale určitě se práce už tam dneska hly. Co tam vlastně v současné době probíhá? Ano, byli jsme spolu v terénu, takže sám jste viděl, že se pokračuje na té druhé etapě dočišťování toho mlýnského náhonu, kde ten mlýnský náhon na samotném dnu jsou nějaké betonové žlaby a my se právě dostáváme na tu výšku těch betonových žlabů, které by měly udávat ten spád té vody, aby plynule odtíkala, a právě teď v těchto chvílích od úterka probíhají ty práce začišťování a vybagrování i právě nějakého toho blata nebo té eroze té půdy, která do toho mlýnského náhonu se dostala. Takže to si myslím, že do konce toho týdne najatá firma, která to čistí, zvládne. A tyto práce, nebo práce, co se týče začišťování těch příkop, probíhají současně i na té pravé straně za kostelem, a tam jsme taky byli spolu v terénu. Ten mlýnský náhon má však jedno úskalí pro ty pracovníky, kteří tam teď pracují. Je nasazena těžká technika, ale do některých míst se ta těžká technika nedostane, musí přijít opravdu lopaty a musí se čistit ručně. Problém je, že jak oni tam dělají ten barák, tak oni nám tam zamezli teďka přístup, takže z té strany se tam nedostane, tak to bude ruční robota. A ještě nám to tam zvýšili, jo, jak to tam zarovnávali, takže ani bagru z té výšky tam nedostane. Tak to bude makačka. No, ale potom tam je nějaký strom a tam je další asi pozemek a tam to je původní terén, tam už zase došáhne, my to zase objedeme a zhora to budeme brát. Ne, všude se dostanou s bagrem, no, to je jasné. To bude ruční práce. Takže doufám, že to všechno tihleti pracovníci snědou do té doby, jak jste teď říkal, že byste si přál, aby to bylo hotovo. No ale pojďme se podívat na druhou stranu obce, kde vlastně došlo taky velké koncentraci přívalové vody. To bylo v místě nad kostelem.
A zase, vy nám to určitě něco řeknete, ale pojďme se podívat na to, v jakém stavu ta cesta byla v době dva dny po přívalových deštích. Tak teď se nacházíme v té druhé lokalitě za kostelem, kdy vidíte, že tady zrovna v tomto místě je vytvořena umělá hráz, kdy voda z polí, která se stahovala, se dostala do těchto míst, kde kulminovala a právě v těchto místech přetíkala přes komunikaci do zahrad a zatopovala nebo zaplavovala ty občany, kteří bydlí pod tady touhletou, tím, nebo tímhletím úsekem té cesty. Tak majitelé toho pozemku tady vytvořili hráz, ale sami vidíte, že i ty příkopy, které tady jsou, jsou velice mělké, proto ta voda se vylila. Bohužel to nejsou obecní příkopy, jsou to příkopy soukromých majitelů, tak my jsme to udržovali jenom tím, že se tu sekla tráva. Ale teď při této situaci obec bude napomocná, že ty příkopy prohloubí a udělá se tady nějaký spád, vytvoří se tyhle ty propustky, které tady byly jakoby překážkou, se rozbijou a vytvoří se plynulý spád, který povede dál a bude ta voda odtíkat, kdyby došlo k takovýmhle ještě situacím, aby se nám nepřevolovala přes tu cestu dál po celém tom úseku a nezatopovalo to tady ty místní občany, kteří bydlí vlastně pod úrovní téhleté komunikace. Takže dneska je pondělí, velká voda přišla v sobotu, tak jsme hned nasadili techniku, která ty příkopy tady bude pročišťovat. Znovu opakuji, že tohle to vlastně nebylo ve správě obce, protože to je v soukromém vlastnictví, ale po dohodě s majitelama, kteří tady vlastní tyhle ty pozemky, jsme se dohodli, že to prokopeme a uděláme tady nějakou větší příkop tak, aby i při normálních deštích, nejenom těch přívalových, bylo dostatečně ta voda svedena a odváděna do recipientu dál. Ta přikopám čistí, protože tomu tak už budeme mít i přirozenou výšku. Ano. Jo, to koryto právě na to, na tu vodu. I kdyby přetekla, tak se nám zadrží už v tom korytě, jo, ta voda. Akorát ty vpustě, které jsou pod těma propustkama, už můžou být ucpané, takže ty se budou muset taky nechat pročistit. A to se týká možná jenom tady toho betonového jednoho případu, protože ty ostatní propustky, které jsou tady dál, tak se musí vyhodit, vyvalit a určitá nivelata se bude buď snižovat, ne zvyšovat určitě ne, ale snižovat dolů. Toto povídání nad kostelem proběhlo včera, ale vy již dneska můžete se pochlubit, že se opravdu něco změnilo. Ano, sami se můžete přesvědčit, že práce, které započaly, tak započaly od pondělka, kdy usilovně pracujeme na tom, aby ty příkopy, které byly zavalené buď nějakým blátem nebo částečně byly nečištěné, tak dneska se vyčišťují. Mění se i průtokové roury, které byly nedostačující na tom úseku, tak aby kdyby při větším dešti, neříkám přívalový déšť, protože přívalový déšť nezastavíte nikdy, ale při nějakém větším dešti už plynule zase odtíkala ta voda dál a netekla přes samotnou komunikaci a nezaplavovala ty místní zahrady a pozemky těch soukromých vlastníků. Pane místostarosto, pořád mi to ale hlava nebere, že vlastně následkem špatného přístupu zemědělců přišla voda do obce. Jak to hodláte řešit? Tak samozřejmě já mám zemědělci vyvolanou schůzku, kdy se budu ze zastupci vlastně velkého podniku Agrosumax Sedlnice setkal, protože ten tady má nejvíc pozemků. Tak jak jsem již naznačil, že existuje nějaká příručka ochrany proti erozní zemědělské půdy, kdyby se měli vlastně ti majitelé těch pozemků nad tím zamyslet a vymyslet nějaký agrotechnické nebo agrotechnické opatření v té krajině, v těch nejnižších místech, to vždycky většinou, kde vzniká to úžlaby, aby ta voda byla zadržena na tom poli a přirozeně se vsákla. Jo? A dává jim to právě tahle ta příručka a v podstatě zmiňovaný občanský zákoník, kdyby se měli postarat o to, aby ta voda, po případě bláto, jo,
To znamená, že to jsou ty další opatření, kdy jsou zase ty desetimetrové biopásy, na kterých se to filtruje a přesto už měla ta voda vyčištěna a ne to bláto, které tady bylo. A to je dobrá připomínka, protože si pamatuju dobu, kdy při takovým přívalném dešti, ale už je to x, y let zpátky, se voda spláchla jak na pravé i na levé straně z polí a to šlo vyloženě bláto, které bylo až na, třeba tady na hlavní komunikaci, ale to už hodně lidí nepamatuje, to je opravdu možná 20 let zpět, jo, kdy tomu došlo, když ještě zemědělci pěstovali na těch šikmých svazích kukuřici a ta kukuřice byla samozřejmě plodina, která když ta voda spadne, tak jste vlastně v řečišti. Jo, tam nic nezadrží. Tam není žádný trvalý travnatý porost, který by to zadržel. A to byly takové, dokážu říct si, možná horší věci, protože šlo to včetně toho bláta. Jo, dneska řešíme víceméně vodu, samozřejmě částečně i to bláto, nebo to, co ta voda vezme po té cestě. Tam jsme viděli i na tom hřiště, to bralo štěrk z těch horních staveb, co se chystají ty cesty. Takže nebyla to jenom samozřejmě voda, kalná voda. A tomu my chceme zabránit. Nějaké technické opatření máme v hlavě, ale je to na jednání právě se zemědělci, protože to je to A, to je ten první bod, který by měl se udělat, aby jsme my potom mohli zabránit. Ta obec v podstatě je až na tom třetím místě, protože vždycky je to nějaký soukromý subjekt, jo, než se to dostane na nějaký obecní pozemek, buď je to komunikace, nebo potom ten soukromý vlastník. A ti vlastníci, kteří jsou postižení, tak oni samozřejmě jsou naštvaní na tu obec, ale znovu podotýkám, že ta obec je až někde v tom pořadí, jako by třeba se. Ale první musíme zajistit, aby v těchto lokalitách dvou, v těch nejhorších, nevtekala ta voda při těch přívalových deštích a to musíme vyjednat se zemědělci. Vzpomněl jste hřiště, pojďme se podívat na to hřiště, na tu novou zástavu, protože tam jsme se taky zastavili a vy jste přesně určil místo, odkud ta voda vtekla na tu ulici ke hřišti. Ano. Dnes je 19.8. Nacházíme se v horní části obce v lokalitě nad hřištěm a 17.8. přišlo z vyšší moci nebo z hůry přívalový déšť, kdy tady vidíte za námi právě tady z těch polí nám to prorvalo tady tu hrázku, kterou jsme tady měli vybudovanou, pak ta voda přešla do té příkopy a splachlo to vlastně celou tu cestu, tu příjezdovou a šlo to dole tou kanalizací až k hlavní cestě té trojce, kde nám to tam začalo uspávat. Trvalo to zhruba asi 45 minut, tady ta hrůza, která tady prošla a my musíme teď navrhnout nějaké řešení, aby jsme zaprvé zpevnili tyhle hrázky, které nám tu zadržovaly. Tahle ta hrázka tady byla udělána do L-ka a sami vidíte, že to prostě prodvalo, nevydrželo to. Tím, aby to plnilo svoji funkci, tak budeme muset ty hrázky zvýšit, lépe je uhutnit a voda, která zůstává za hrázkou, tak to bude ta hlavní vlna, která by měla přijít a ta zůstane a postupně se vsakne a voda, která přeteče přepadovou rourou, tak se dostane do té příkopy a pojme to vlastně ta příkopka, která je tady. Zbytek vody už steklo vlastně tady z těch pozemků, které tady jsou nad tím hřištěm. Ti, co mají zelený trávník, tak tam zůstala voda. Tady, kde je staveniště, tak z toho staveniště se ta voda valila taky. Ale hlavní příval té největší vody bylo právě tady z těch polí. Největší ještě taková smůla je v tom, že vlastně tady, jak bylo to obilí, tak to pole se nestačilo podmítnout. Kdyby to pole bylo podmítnuto, tak určitě by ta vlna nebyla taková velká. Když půjdeme z tohoto místa po vrstevnici směrem k myslivecké chatě, ano, tak tam bylo další místo, kterým voda šla do obce. Uh-huh. A zase jsme zrovna dneska natočili takovýto příspěvek. Tak teď se nacházíme v lokalitě nad Tlaškovým lesem.
kdy teď stojím v příkopu, který tady byl zbudovaný, nevím kdy, jestli tomu je 4, 3, 5 let, netuším, kdy se tenhle ten příkop zbudoval a sami vidíte podle toho, jak ta tráva je slehla, do jaké hladiny ta voda spolí, když to tak odhadnu, nějakých 60-70 cm od dna té příkopy se valila po poli, kde bylo obilí nasazené, není do dneška podmítnuto, to znamená, že to byla hlavní příčina, kdy ta voda se valila zde z té příkopy, šla přes dva pozemky a rozlévala se a potom šla dole směrem částečně do Mlýnského náhonu a částečně po těch místních komunikacích, kde zaplavovala vlastně i ty rodinné domky, včetně těch nemovitostí. Dešťová kanalizace z nové zástavby. Ústí vlastně v Mlýnském náhoně. Dobře vyřešené. Trativod. Takže tady bych řekl, že největší problém byl s tím, že když se ten přívalový déšť dostane do této příkopy a není vyřešen ten odtok, který je na konci, že by tam byl nějaký suchý poldr, který by tu vodu zadržel v té krajině a přepustil by jenom částečně, tak bude to nastávat. Pokud není vybudované něco zde na polích, co mají povinnost samozřejmě zemědělci, aby tu vodu v krajině zadrželi. Pane místostarosto, já si myslím, že se blížíme ke konci téhleté nešťastné informace. Komu byste chtěl poděkovat? A potom vlastně i to, co vás ještě čeká v této věci udělat. Tak já bych jménem svým i jménem paní starostky, která dnes není přítomna, že by poděkovala také, chtěl poděkovat všem sborům, jak dobrovolným, tak profesionálním hasičům, kteří tady zasahovali při této kalamitě, že to byli naši hasiči sedlništi plus další sbory. Nevím úplně všechny, na nikoho nezapomenu, ale tohletou cestou bych jim chtěl poděkovat. Plus našim zaměstnancům, kteří měli pohotovost samozřejmě už od té soboty večer, kteří nám pomáhali a všem lidem, kteří se zapojili vlastně do těch uklidových prací po tom přívalovém dešti, to znamená všem, kteří se zúčastnili těchto uklidů a to je velké díky a je to taková soudržnost, která asi při takových situacích by měla nastat. Protože nastala taková situace, tak by se mohlo konkrétně poděkovat těm firmám, protože byli místní, kteří se na tom zúčastnili. Ano, ano, určitě máte pravdu. Okamžitě po té kalamitě vlastně za pár hodin se nabídly místní firmy, že nám pomůžou s tím uklidem, jak s čištěním vlastně těch zanesených příkop po té přívalovém dešti, tak vlastně i na těch komunikacích, kdy se nacházelo hlavně na hřištěm. A to jsou dvě firmy, které se nabídly, to je firma pana Prokopa a firma pana Sedláčka. Pane místostarosto, ale opravdu závěrem, co byste vzkázal těm občanům, kteří byli nejvíce, nebo těm usedlostem, nebo těm místům, kteří byli nejvíce postiženi tímto přívalovým deštěm? Zaprvé je mi to líto, že to tyhle ty občany vytopilo. Tak vzkázal bych jim jedno, že budeme dělat pro to maximum, aby už takové situace nedošlo. To znamená, všechny kritické místa, kde ta voda přetekla, máme zmapované. A znovu opakuji, budeme jednat v prvé řadě se zemědělci, protože v 80 nebo 90% ta voda šla z polí a nešťastné ještě bylo jedno místo tady nad tím hřištěm. Když vzpomenu, že kde pole po asi 3 až 4 týdny, když bylo sklizeno, tak nebylo podmítnuto. A to si myslím, že byla hrubá chyba právě zemědělců, kdy ta voda by opravdu se víc zadržela na tom poli a nešlo to tím šusem do té příkopy, kde to potom splachlo a vylilo se to právě za tou mysliveckou chatou a některá voda splachla vlastně i tady do těch lesíků. Tak budeme proto dělat maximum. Já vám teda poděkuji za rozhovor a snad na lepší téma někdy příště. Nashledanou. Nashledanou, děkuji vám, nashledanou. Nashledanou.
všichni za jeden táhnem pro vás, hej, rup. Pro vás to platí jako pro nás, hej, rup, hej, rup. Že chceme všichni žít.